Ahoj, děti. Na straně nadepsané 7, prázdná hvězdička, pokračujeme druhým cvičením. Otevírám a vyčtete zadání. Tak prosím, je zde počítej a napiš autobusy a dokonce patrové. Podíváme se na interaktivní cvičení. Tak, autobus rozjedeme na zastávce. Přistupují čtyři cestující. Takže když přistupují, dáme tam plus a ty čtyři cestující, plus čtyři, takže jedna, plus čtyři a dál pokračuje. Pět cestujících, ano, máme to správně. Autobus se rozjel a na další zastávce ještě dva cestující přistoupili. Takže znova plus, dva cestující a to je dohromady pět plus dvě rovná se sedm a autobus nám. Odjel. další autobus. Tak, já ho rozjedu, počkám. A vy mi teďka pomůžete. Tak, znamenko. Ano, plus, protože přibyli cestující. Kdo si všim kolik? Aha, tři. Takže tři tam byli, tři přistoupili, tři plus tři rovná se šest. Jo? Mhm. No a co dál? Tady se nic neděje. Takže nikdo nepřistoupil. No a je tam stále šest cestujících. Tak další autobus. A podíváme se ještě na tenhle ten menší. Tak, jedem autobus. A teďka už mi říkejte. Plus 2 rovná se 2, plus 2 rovná se 4. A plus 2, tam nám trošku autobus zmizel, rovná se 6, tak výborně. Tak a já si myslím, že jste připraveni, abychom vyřešili tohleto cvičení. Tak, tady vidím, že jede jeden cestující, jedna paní a ta je tady, takže nám určitě přibyli cestující a kolik nám jich přibylo? 1, 2, tři, čtyři, takže jedna plus čtyři rovná se 5. A co dál? Tak teďka si to, tahle ta paní tady cestuje dál, tahle ta přistoupila tady, tahle, tahle a tahle, takže Tihle dva plus 2, přistoupili, 5 plus 2 rovná se 7. Tak zkontroluju. Aha, plus 4, ano, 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 máme to správně. No a já si myslím, že tohle to uvažování, jako když jedou autobusy a zastavují na zastávkách a cestující v našem případě pouze Nastupovali se nám bude hodit v dalším cvičení.